začít. Ano, já to vidím, jsem hnutá. A vy nefandíte? Nikdo nepodporuje chlumec? Jste sražení. Já bych podporoval chlumec, až bych brečel. No, další výbor. Nemůžeme chlumec. Já ráda mluvím, že to podle. Děcka, toto jsou 20. finále klubu. Doslední finálová soutěž. Pozbuzujeme, ječíme, potlesk jako kráva. Pojďte do toho, nespěte. Jo! Další výměna. No ještě, jeden. Lumec se blíží k závěru parkouru. Upozornění pro pomocníky.